vaši vesnice, dedince jménem Kiripolec. Kiripolec, známý mák, iluzionista, kouzelník, velký kalý, potles. Poďme kouzlit, dámy a pánové, ztrátil se žlutý králik. Máte někdo žlutého králika? Ne, ten pán žlutého, ale pane, žlutého králika vytáhneme z tohoto klobúka. Ta-da-da-da, potles. Ale je to lev, pardon. Znovu som něco lepšího. Nechám ho zblíže. Poďme dál. Myslíte si, že je to všechno? Ale kde pán? Teď príde kouzlo, ktoré ví na světě jenom 3 lidi. Ja, Romir, ja taky. Potřebuju dobrovolníka. Vy, pane. Jméno. Vinco. Dobře, pane Vinco. Vyberte si kartu. Ale. Nedívám se. Máte? Teď promíchám. Míchám. Teď dám prostor pánovi Vincovi. Nedívám se. Dobře. Byla to. Moment. Táhle ta karta? Ja neznám, ja som ešte nekúkal.